tady zazněl velmi dlouhý seznam všech sponzorů, spolupracovníků, podporovatelů, ale duchovní matkou toho projektu zřejmě bude umělecká ředitelka Kody Markéta Švecová. Jaký byl váš první dojem, když skončilo to představení? Tak já vždycky cítím tak trošku dojetí a úlevu, že to máme za sebou, protože je zatím spoustu hodin práce a nervozity a příprav a vždycky nevíme, jestli to dopadne dobře. A to je asi všechno. Kolik tanečníků se tady vystřídalo? My jsme to měli spočítaný 216, ale bohužel vzhledem k nemocnosti, která nás poslední dobou zasáhla, tak je to trošku míň a to už jako nevíme. Takže něco lehce přes 200. A ještě prozraďte, kdy začínáte s přípravou takového představení, kolik času to obnáší? My se snažíme, aby na každý to pololetí nebo ten semestr ten plán byl, ale ne vždycky víme úplně přesně dopředu a pak se dodělávají některé věci za pochodu, ale ideálně tedy teď jsme skončili a jdeme chystat to, které bude v červnu. To znamená, teď budou 2 měsíce, 3 měsíce práce na dalším představení a to bude kde a kdy? A další představení plánujeme opět v Sezimově Ústí a moc se nám osvědčilo a líbilo letní kino, takže se tam už asi po čtvrtý vracíme. Tak se těšíme na viděnou. Děkujeme.